Tak a opět si uděláme analýzu křivky nebo přímky BP, co se s ním bude dít, když se budou měnit některé proměnné. Už máme teda nakreslený graf. Přepíšeme si ten obrovský vzorec pro přímku BP. Tak a teď on buď růst zahraniční úrokové míry nebo pokles NXA nebo citlivosti čistého exportu na reálný měnový kurz nebo pokles reálného měnového kurzu, ale i pokles NFCA, pak bude mít za následek posun přímky BP a to takhle nahoru. A samozřejmě naopak. Jinak změna citlivosti toho čistého kapitálového toku na ten úrokový diferenciál, to RO, pak bude měnit jak sklon, tak zároveň posune tu přímku. Takže v tomhle tom případě, když to RO bude růst, tak se nám posune o něco výš, ta přímka BP, a zároveň se sploští. A ještě k té citlivosti, ta citlivost je dána právě tou kapitálovou mobilitou. Když s rostoucí kapitálovou mobilitou bude ta citlivost růst.